Vážení občané, jsem zhnusen, co se teď děje v naší politice. To vidíme, jak ta Bradáčová a ten Martinec, jak musel kvůli ten policejní vyšetřovatel musel odstoupit, protože prostě je to takový, ta justice korupcí v České republice žije, ale o to dneska tady nejde, nebo jinou věc. Vidíme tady ty různý lichváře, exekutory, insolvenční společnosti. Je to banda parazitů, exekutoři. Se kolika lidem už zničili život, kolik lidí spáchalo sebevraždu z existenčních důvodů. Prostě, co ty lidi mají dělat, když přijdou po práci a nemůžou to splácet? Je pravda, že chyba je brát si půjčky, ale když si někdo bude půjčku, je povinen to splácet. Na druhé straně, když člověk přijde po práci, nemá zdroj příjmu, nebo když mu nějaký povedený podnikatel nezaplatí za odvedenou práci, což se taky dneska děje, co má ten člověk dělat, z čeho to má brát? To má krást, to má přepadávat, to má přepadnout benzínky, to má přepadnout banky? Takže já se ptám, co naši páni poslanci hodlají s tímhle dělat? Co s tím dělají dělat? Nedělají vůbec nic. Tady by měl být řádný zákon o lichvě, který by omezoval tuhle tu činnost těch banditů, exekutorů, těch parazitů, těch lichvářů, insolvenčních společností, exekutorských a různých těch společností, protože to je banda sičáků a lotrů. Lotrů, sičáků a banda různých parazitů. Já to řeknu takhle. A proč to tak je? Proč takový zákony jsou na jejich straně? Já jsem nad tím přemýšlel a ti poslanci musí být na ně nějak propojení, protože asi dostávají od nich nějaký bakšiše, nějaký úplatky, protože oni tyhle ty vydělají velký peníze, tyhle ty exekutoři, tyhle ty lichváři, ty insolvenční společnosti, oni mají velký Profideb, Provi a takovýhle ty různý další jiné společnosti. Třeba Profideb je propojen s GE Money Bank, jsou to bankou, která prodává ty dluhy. Oni si navýší další úroky, třeba 30 000 úroku. Nebo pan doktor Sokol, on si třeba naučuje za jeden papír, si naučuje, když píše někomu nějakou takhle tu, dá si klidně 30 000 už za napsání papíru. No, kde to žijeme, jaký zemi, aby to tady ta justiční mafie měla takovýhle pravomoci, soudy, skorumpovaný soudy, tady by měla platit rada dohlížitelů u justice, aby lidé, občané dohlíželi na ten chod soudců, státních zástupců, protože jako byly občanské komise v roce 89-90, který dohlíželi na činnost policie, ale tohle by mělo být trvalý, nebo na západě tomu říkají poroty, ale prostě měla by být takováhle činnost, aby omezila se takováhle korupce v justici. A prostě je to bordel v této naší společnosti, ale bude to trvat tak dlouho, dokud si to necháme líbit. Podívejte se, občané na Islandu vzali moc do svých rukou, občané v Bulharsku vzali moc do svých rukou, udělali revoluci. Jenom tady my furt na něco čekáme, že to za nás někdo vyřeší. Ne, to si musíme vyřešit sami občané. To musíme my jít do ulic, musíme protestovat proti otravovat naše poslance, naše zvolené zástupce. Vůbec tady ta vláda ani není legitimní. Kdo volil píkovce lidem? Co to je za stranu? Já nevím, nepamatuju si, že by někdo kandidoval jako píkovce lidem. Co je to za stranu? Tahle ta vláda není vůbec legitimní, pokud kandidovali věci veřejné a ty tam nejsou ve vládě. A takže tahle ta vláda vůbec není legitimní a měly by být uskutečněny co nejdříve volby. Takže občané, nechte si kydat na hlavu, nebuďte otroky lidí a povstaňte proti těmhle těm parazitům, exekutorům. Otravujte naše poslance, senátory, za co jsou placení, za co oni. No, to je drzost poslanců, oni si dají za 650 000, chtějí udělat nějaký výlet tam do Kazachstánu a na nějaký fotbalový klub. Lidi tady padají na hubu, kolikrát nemají lidi co ani k jídlu, ani chleba, třeba nemají na chleba, jak je tyhle ty paraziti, exekutoři, insolvenční společnosti okrádají a tady si tamhle poslanci budou vyhazovat. Že se nestydíte, páni poslanci, chce to opravdu změnu stylu vlády. Ano, my bychom tady potřebovali takového, jako byl Hugo Chávez nebo jako je Maduro. A ten by tady dal všechno ty věci do pořádku. Tady ta zlodějina, ty banky, zlodějky, lichvářky, ty povedené finanční společnosti. Proč se nezdaní banky? Proč se nezdaní tyhle ty společnosti? Proč se neudělá banky jenom jaký za ty poplatky, jaký mají zisky, jaký mají nekoneční zisky? Proč je nezdaníte? A tam převádí se třeba Česká spořitelna si převádí tam do Rakouska miliardové zisky denodenně. Tak já se vás ptám, proč si to necháte líbit? Kolik 100 miliardy se dali tenkrát na asanaci z polostátních vytunelovaných bank. A do dneška tyto peníze nebyly do penzijního fondu vráceny. Teď to tam chybí, teď se proto se prodlužuje věková hranice od důchodu. A myslíte, že se půjde do druhého pilíře? Budete šetřit do druhého pilíře a nikdy si ty peníze neuvidíte. Ty peníze se rozplynou někde. Když to bude privátní fond, tak se to někdo přivede tam na Bahamy nebo někam jinam a nebudete mít nic. Občané, nechte si kydat na hlavu, nebuďte otroky lidí, ale přiměňte vaše zástupce, který jste volili, poslance, aby dělali zákony pro lidi a ne pro nějaký lichváře, bankovní a finanční systém. A prostě, aby sloužili národu, obyčejným lidem, ale lidi nepadali na hubu. A prostě žádám vás, abyste si nenechali kydat na hlavu. A když je třeba, abyste i třeba postali, jak nám to říká Listina základních práv a svobod. Naschledanou.